Zastřelil jsem ředitele agentury reklamní, že dostanu 20 roků, už jsou známky neklamný. Kdyby soudce uznal názor, že jsem dobře vykonal, tak bych třeba tolik roků já natvrdo nedostal. Reklamou, zas nás těžce oklamou. Miliony, celebritám v kapse zvoní, televizí šířej svěží, blafy rizí, marketing, z rozboru trhu bych šavli blink. Můj obhájce v soudní síni televizi umístil by o svém právním názoru, takhle soudce ujistil. Řadu reklam, jak mě hájil, ctěným hlavám promítal, až nakonec svým kladívkem soudce přístroj rozmetal. Reklamou, zas nás těžce oklamou. Miliony, celebritám v kapse zvoní, televizí šířej svěží, blafy rizí, marketing, z rozboru trhu bych šavli blink. Ať se kšefty hejbou.